začala první jarní uzavírka, na jejímž konci bude nový asfaltový povrch v části ulic Pražská a Suchéniova, zhruba v délce 1 km. Práce probíhají vždy v jednom jízdním pruhu, zatímco druhý poslouží dopravě ve směru Střebíče na Jihlavu. Auta do 7,5 tuny a autobusy musí pak využít vyznačených objížděk místními komunikacemi. Auta nad 7,5 tuny musí obousměrně objíždět přes Předín, Kasárna, Žiletavu, Římov a Stařeč. Změny se také dotýkají linek MAD a jsou vyznačeny v zastávkách.